When magnates quarrel, the realm trembles and commoners bleed. My beloved Bohemia has been enveloped by a grim shadow, led by the devious and cruel Heinrich of Rosenberg. Some of our more ambitious lords have formed the so-called Union of Nobility and deposed King Wenceslaus. In a world governed by God and greed, it seems that not even monarchs are safe. Now I too have been swept up by this chaos. They call me Jan Žižka for the eye that I lost in my youth. For most of my life, I tended to my family's small estate in Trocnova, while all around me, our homeland slowly went to the dogs. Once I inherited the land, I sold it to seek my fortune in Prague, where I became a retainer of the court. Now, with no king to serve and enemies closing in on all sides, I must once more forge a new life for myself. Having gathered what little I own, I set out into the country. There, in this vibrant land of verdant forests, majestic mountains, and rushing rivers, I shall seek out those bold men who would join me in a desperate battle against this foul tyranny. My enemies take me for a fool, mocking me as one-eyed Žižka, but it is they who cannot see. Like the one-eyed god of whom the men in the far north tell tales, I have a talent for the art of war. The Rosenberg scum rule this region from their citadel in the south. We shall tear it down, brick by brick. We will need resources to sustain our army, harry these lands, and rob our enemies so that we might eat instead. You are a unique specimen, young Krasnodar. I shall watch your exploits with interest. This settlement will provide us with meager supplies. But if we are in a pinch, we can burn it and take its stockpiles for our own. We can pasture these cows north of our camp. Their milk will keep our bold fighters strong. Vaším službám, jak žádáš, co přikazuješ? Ano, ano, pane. Vaším službám, do zbraně, ano, pane. Co přikazuješ? Žádáš, ano, pane. Do zbraně, rozumím. Bojujme, vaším službám, jak žádáš, do zbraně, ano, pane. Bojujme. Ano, rozumím. Bravo, Jan Žižka, bravo! Take this gold and hire some men. Co přikazuješ? Ano, ano, pane. Vaším službám. Ano, přikazuješ. Do zbraně.
This settlement will provide us with meager supplies, but if we are in a pinch, we can burn it and take its stockpiles for our own. This settlement will provide us with meager supplies, but if we are in a pinch, we can burn it and take its stockpiles for our own. Vaším službám. Přikazuješ. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Vaším službám. Přikazuješ. Ano, pane. Jak žádáš. Ano. K vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. K vašim službám. Jak žádáš. Ano. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano. Jak žádáš. Vaším ano, rozumám. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Do zbraně. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. Vaším službám. Ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Rozumím. Bojujme. Vaším žádáš. Do útoku. You cover yourself in glory without becoming arrogant, young man. Bojujme. Jak žádáš. Do zbraně. Now gird your armies with this equipment as well. Jak žádáš. Vaším službám. Leave my possession alone, and I will offer you that. And I will watch you alone. I can appreciate a man who fights valiantly under unfavorable conditions. I offer you these fighting men as a token of my favor. Now bring fire and ruin to our traitorous enemies. What is this? More rats come to spoil our supply store. Saddle up, my knights. This convoy will never reach Heydrich's castle. Ano, jak žádáš. Rozumím, ano, rozumím. Žádáš. Ano, co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Ano. Ano, pane. Vaším rozumím. Službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Do you hear ano. The rhythm of boots and the din of thundering hooves? My arm is coming. Don't you like it as well, but you are. Ano, jak ano, rozumím. Jak žádáš. Rozumím, jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Co jak žádáš? Ano, pane. Rozumím. K vašim službám. This settlement will provide us with meager supplies. But if we are in a pinch, we can burn it and take its stockpiles for our own. Co přikazuješ? Ano. K vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Službám. Ano.
Co přikazuješ? Žádám. Ano, ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, ano, rozumím. Co přikazuješ? Vaším službám. Co přikazuješ? Vaším službám. Žádám. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Bravo, Jančíško, bravo! Take this gold. I have some maps in my Rozumím. Co přikazuješ? Žádám. Službám. Ano, rozumím. Bojujme. Co přikazuješ? Zbraně. Vaším službám. Ano, pane. Jak žádáš? Co přikazuješ? Rozumím. Vaším službám. Ano, jak žádáš? Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Ano, vaším službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, co přikazuješ? Vaším službám. Co přikazuješ? Žádáš. Vaším službám. Ano. Bojujme. Vaším ano, službám. Pane. Ano, ano, rozumím. Ano, co přikazuješ? Ano, rozumím. Jak žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Ano, službám. Co přikazuješ? Vaším službám. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Ano. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano. Vaším ano, pane. Ano. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Bojujme. Jak žádáš. Ano. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Ano. Vaším službám. Vaším službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Jak žádáš. Vaším službám. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Do útoku. Přikazuješ? Do zbraně. Ano, pane. Do útoku. Vaším službám. Rozumím. Bojujme. Ano. Ano, pane. Cover yourself in glory without becoming arrogant. Now gird your armies with this equipment as well. Rozumím. Ano. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano. Ano, pane. Co přikazuješ? Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Vaším službám. Co přikazuješ? Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Vaším službám. Ano, pane. Ano. Ano, pane. Ano. Jak žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Vaším službám. Žádáš. Rozumím. Žádáš. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Vaším službám. Žádáš. Ano. Ano, pane. Vaším službám. Rozumím. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano. Vaším rozumím. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Vaším službám. Rozumím. Ano. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Ano. Bojujme. Rozumím. Vaším službám. Rozumím. Ano. Jak žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Vaším
Jak žádáš. Ano. To útok rozumím. Bojujeme. I can appreciate a man who fights valiantly under unfavorable conditions. I offer you these fighting men as a token of my favor. Now bring fire and ruin to our traitorous enemies. Do you hear the rhythm of hoofs and the din of thundering? My armies come to stomp you like the vermin that you are. This settlement will provide us with meager supplies. But if we are in a pinch, we can burn it and take its stockpiles for our own. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Žádáš. Ano. Vašim službám. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, žádá, rozumím. Jak žádá. Ano, pane, rozumím. Jak žádá. Bojujme. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Jak žádá. Ano, pane. Bojujme. Jak žádá. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Ano, rozumím. Co přikazuje? Žádá. Ano. Do útoku. Bojujme. Vašim službám. Vašim službám, ano. Vašim službám, ano, pane. Vašim službám, ano, pane. Ano. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. We can pasture these cows north of our camp. Their milk will keep our bold fighters strong. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Co přikazuješ? Ano, službám. Ano. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, vašim službám. Ano, pane. Co přikazuje? Žádám, ano, pane. Službám. Co přikazuje? Vašim službám. Co přikazuje? Rozumím. Žádám. We can pasture these cows north of our camp. Their milk will keep ano, our službám. Old fighters. Vašim službám. Co přikazuje? Vašim službám. Co přikazuje? Ano, pane. Rozumím. Co přikazuje? Rozumím. Co přikazuje? Ano, vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, službám. Co přikazuješ? Ano, žádá. Rozumím. Co přikazuje? Žádá. Vašim službám. Ano, vašim službám. A pack of weasels assails my castle. God, bring any survivors to my dungeon. Now, your demented sadism is at an end, Hedwig. I am here to dispatch you to the fires of hell. No wounds daunts this one-eyed warrior. I will soon be back. Mark my words. Bravo, Jančíško, bravo! Take this gold and hire some mercenaries. Ano, ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Do útoku! Ano, jak žádá. Ano, pane. Rozumím. Vašim službám, žádáš. Bojujme. Ano. Ano, pane. Do útoku! Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, pane. Ano. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, vašim službám. Ano. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane.
Vaším službám. Ano, ano. Vaším službám. Vaším přikazům. Jak žádáš. Ano, ano, pane. Co přikazuje? Ano, vaším službám. Ano, co přikazuješ? Ano, co přikazuješ? Ano, vaším službám. Co přikazuješ? Ano, vám. Ano, pane. Ano, vaším službám. Ano. Ano, služba. Rozumím. Vaším službám. Ano, vaším službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. We can pasture these cows north of our camp. Their milk will keep our bold fighters strong. Ano, ano, rozumím. Žádáš. Rozumím, ano, žádáš. Ano, you hear the rhythm of boots and the din of thundering hooves? Vaším službám. My arms come to stomp you like the verbs. Co přikazuje? Ano, žádáš. Vaším službám. Ano, rozumím, You cover yourself in glory without becoming arrogant. Now gird your armies with this equipment as well. Ano, ano, pane. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, jak žádáš? Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Službám. Ano, vaším službám. Rozumím. Ano, ano, pane. Žádáš. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Ano, ano, pane. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, vaším žádám. Co přikazuješ? Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš? Ano, službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš? Službám. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš? Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Vaším službám. Vaším službám. Ano. I can appreciate a man who fights valiantly under unfavorable conditions. I offer you these fighting men as a token of my favor.
Now bring fire and ruin to our traitorous enemies. Ano, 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 pane. Ano, pane. Bojujme, rozumím. Do útoku, žádá. Ano, ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím, žádá. Ano, rozumím, žádá. Co přikazuje? Ano, do útoku, ano, pane. Žádá, rozumím, žádá. Ano, pane. Žádá. Ano, ano, rozumím. Žádá. Do útoku, rozumím. Bojujme. Žádá. Rozumím. Bravo! Take this gold and hire some mercenaries. Do you hear the rhythm of this? Din of thundering hooves. My arms come strong. Like to her. Ano, pane. Ano, pane. Jak žádáš.
Ano, rozumím. Vaším službám. Co ano, pane. Ano, vaším službám. Bojujme. Co přikazuješ? Ano. Do útoku, rozumím. Ano, co přikazuješ? Ano, rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Vaším službám. Ano. Jak žádáš. Vaším službám. Ano, pane. Ano, vaším žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Vaším službám. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano. Vaším službám. Ano, rozumím. Ano, co přikazuješ? Ano. Jak žádáš. Do zbraně. Vaším službám. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Co přikazuješ? Vaším službám. Co přikazuje? Do zbraně! Do útoku! Bojujme! Ano! Co přikazuje? Ano! Do zbraně! Ano! Rozumím! Co přikazuje? Bojujme! Do útoku! Bojujme! Ano! Do zbraně! Ano, pane! Bojujme! Rozumím! Do zbraně! Ano! Vaším službám! Co přikazuje? Ano, pane! Ano! Co rozumím! Vaším službám! Ano! Ano! Rozumím! Ano! Do zbraně! Ano! Rozumím! Vaším službám! Bojujme! Do útoku! Bojujme! I can appreciate a man who fights valiantly under unfavorable conditions. I offer you these fighting men as a token of my favor. Now bring fire and ruin to our traitorous enemies. You think me doomed, you rat? But I left the castle long ago. Justice pursues you at the point of a blade, Henrik. Run while you can, you lousy fiend. It is strangely gratifying to destroy the livelihoods of those who have extinguished your own. Yet, life on the road as a hired sword is perilous. When you walk the edge of a knife, any error may prove fatal. While I was busy razing the Rosenberg fortress to a smoldering ruin, Heinrich's forces captured a mercenary band led by my own brother. For refusing to give us up, he was cruelly slain along with his men. I came too late to rescue him, and my rash decision left me chained in a cell, awaiting my grim fate. I can only pray to God that I might prove as steadfast and unyielding in the face of torment and death as my brother was.